Lidi, tady zdravím, já jsem tady Tavča, tady vedle mě Coca-Cola. Čau. A dneska hrajeme jen tak Roblox, jen tak z prdele. A budeme prostě na sebe dělat různý píčoviny, zase jako budeme upravovat. A tak podobně. A teď si ti užiju, vole. No to díky, ty vole. To jsem v prdeli. Tak já si tě vždycky užiju. No já jsem nezbyl, co se mě uděláš, kámo. No, hodím ještě hubu do piči. No, ještě. Jo, tak co se mě děláš? Jo, hele, když tak, sorry za kvalitu zvuku, protože to je na mobil a vy teďka neslyšíte zvuk, že slyšíte jenom mě. Ale myslím si, že to je každému úplně uprdele. Tam si užijte videjko. A nevím. Pívečko, nebo co máte teďka v ruce, jestli péro nebo pivo, nevím, nebo cigaretu. Že si... Ej, mluvím, tady ty zveš, ty Bertko. Vole. Nezbuď na sebe. Pojď, já jsem se nespin. Jo, pěkný, no. Tak pojď znovu. Jdu. Tak pojď. Tak pojď, Tavčo. To jsem namrdaný do té zdi. Já se nemám do prdela to rádio. Si děláš prdel. Co kurva děláš? Co to prdele? Co to do prdele? Co to děláš? Nevím, čau, vole. Ty pičo. Ale chci se s vámi dohnat, jo? Ahoj. Ne, vypadni z toho křesla, nebo co to je? Já ti vidím do nose. Ale hovno budeš. Pojď já jdu s tebou, počkej. No to je. Tady. Díky, mám hlavu a mám půlku hlavy. Ale, co to tady čtu? Já jsem doktůrek a sežeru doktůrek. Tak pane, co vás trápí, já vás trochu vyléčím, jo. Trochu budete mít, vole, hlavu hajzlu, ale nevadí. Třeba hlavu zmenší, ne? Autíčko. Se sedlo autíčko, jo. A ještě řízek. Tak to máš blbý. Ne, ale tu hlavu chci nechat, kurva. Jo, dej ho do ruce. Jupi. Ne, dobrý. Tak postíženej, vole. No, buď jak postíženej. Kam? Dobrý, jdeme. Počkej, zastav se. No. Řekni mi, kurva, umní píčo. Řekni mi teďka, vole, proč tvoje hlava vypadá jak hajzl. Počkej, já ti ten hajzl trochu vylepším. To tam to. Ty vole, kdybych na to boku měl anglicky, vole. Ale hovno to vidí, vole. Jo, takhle to trochu vylepším. Jo, počkej, no, tak to taky. No, otáčí mě, vole. Nechci vidět. Jo, já budu. Jo, dobrý, budeš jít po boku. Okay. Ne, kámo, ty vole. Počkej. Kámo, když se na sebe takhle podíval ze zhora, nějak takhle, jakoby, tak prostě tvoje hlavy vypadá jak hajzl, vole. Máš, vystral si prostě červený hovno s malým hnědým černým bobikem, vole. Daj to si tu užívat, budu. Myslíš si jako sral krev, nevím, vole. Dej píčo. A prostě máš černou prdel, takže máš černý to prkínko, vole. Ty to nevidíš, vole.
Okay. Co je rotuješ, vole? Jo, ty jsi neodpink, more. Ty vole, no se do toho. Co je rotuješ, jak mixer, vole? Tak ty si sedni, no. Pane motore? Tak pojď, trošku napravíme, počkej, do toho reset, tak. Pane doktore, ale můj šulínek hrozně bolí. Vždycky si ho na něm musím drbat a vždycky se ho musím oholit. A když ho oholím, tak mi pak pravce mám místo něho rampouch. Nevíte, čím by to mohlo být? Nevím. Aha. A s tou hlavou mi jako dělá, teď co? A s tou rukou? To jako mám hajlovat, nebo co? Ano. Jo, dobrý, já jsem spát pod mapu, takže dobrý. No, Robi, takže ty budeš normální, hezký. No, Ale vole. tak pohoda, dobrý. Tak asi lepší být normálně, než mít místo hlavy hajzl, vole. A co já? Tak ty jdeš znovu. Jdeš znovu. Ne, Jo. To jsem říkal v prdele. No, ale tam... Jo, vole, mixer Ne, prostě. tak si koukat. Ten má silný, já nevidím. Stejně nechci to radio zasraný, no. Jako, vole, honíš, nebo co tam jako někoho mrdáš? Ty se tak honíš odálet, ty vole. Ty vole, to je funkčnost, věď, ty vole. Dobrý, to Mazda, si teda se mnou nic moc neudělal. tak když jsem to neviděl. No, blbý, no. To se tlemí píčo. Ale, co pak to je tady napsáno? Tak pojď. Tak doma. Tak, pane Heiselman, vole. Bude z vás chlupatý Spider-Man. To uděláme takto. Co to je? To je jedno. Dělal jsem prdel. Co jsem to kurva z tebe udělal? Dobrý, nemám zájem, vole. tak, Já si sednou. tak pojď, ne, půjde si tady lehnout. Pan doktorek Motůrek se o vás pěkně postará. Já jsem normální. Pane piču, vole. Kati strčím hlavu do týho vocasa. Už víš, co si mi děláš? No, to radši nechtěji vidět. Já myslím, že je perfektní, ne? Nemyslíš? Nemyslíš náhodou, že... Líbí se ti to, co jsem s tebou teďka udělal? Je to krásný. Hezký. Ta hlava, počkej. Prdi se. Co to, ty jsi fantastický, vole. Koukej, nemám tady. No, koukám, no. Počkej, co meleš? No, ty jsi motorka. Tak jdem. Tak pojď, vole. Teď s tebou něco udělám, humy. Já si dělám schválně, já bych nic nedělal. Co se to buglo, vole? Počkej, tady ty jsi jako nemohl nic udělat. Ne, protože mi vypršel rychle čas.
A ty jdeš znovu, vole, ty zmrde. Takže pojď. Ne. Ne. Já nechci, mami. Jo, hezký půjde. Ale hovno. Jako si dělat. Jako jsem měl jako dělat super hrdinu, nebo co? Jsem měl spíš super kripla, vole. Čekej, boom, musím říkat. Buď hochu namakaný, vole, dej. Čo ty vole. Na to vypadal, by jsem se zhral spacák, ty vole. Ty vole, jaká jsem jinak namakanej, more. Počkej, mám někam mluvit jako si. Ne. Já jsem myslel, že to řekneš, jo? Jo, můžu taky si. Tak já jenom chvilku, jo? Okay. Lidi, podívejte se na mě, já jsem fakt silnej. A tady vedle mě nějaký prcek, podívejte se na něj, on je úplně prťavej. No teda, ten si i koří ptáka. Tak se podíváme, doufám, bude doktor, doufám, že to budu já. Abych z něho mohl udělat totální dildo pro moji babičku. Stačí ti to? Co, pičo, stačí ti to nebo ne? Ten fyzi, vole. Chceš, já jsem to, takže já tě hezky operuju. Ne, ty vole, ty se špíčí. Protože já jsem si to koupil za Robuxy. Proč jim mluvá retardi? No teda, wow. Teď hezky takhle na bok. Hlavu dáme takhle. Já jsem jako si tu hlavu sežral, nebo co? No, tak já jsem tu prej debil, no. Tak my máme to hotový. A jako chodím jako jak, ty vole. Tak to je nejlepší. Jo? Ale víš ty, co já z tebe udělám? Takovýho malýho zmrda z tebe udělám. Dobře, Humi. Ne, zase dělá si prdel, ale... Víš proč, Humi? Protože jsem si to koupil za Robuxy. A já z tebe udělám malinkýho prcka. A ty na jaký máš? Hlavu ti udělám takhle. Se to ze mě děláš prdel. A si malej prc. No, vole. Tak ty počkej, vole. Jo, dobrý, já sedím, vole. Já chci stát. Ale hovno, ty tak běžím, ne? A ču, jak běžím já. Kámo. Jak když se chci postarat, vole. Hovno vidím. Já si musím nachlastat. Čo nechlastej, vole. A teď budu zase já. Ani piču, vole. A ču. Ale hovno. Ne, tak o co se sedíme. Nevím, o pivo. OK. Tak jo. Zase mixér, vole. Víš co, tak asi půjdu s tebou. Ano, s tebou. Ten malý, jak... Jako mám odletět, nebo co? No. A kurva. Ale. Tak piči. No, to v píči seš a hodně. Ne, kam jdeš, more? Já jdu pryč a jdu. Ale já kam jsem šel, jsem do Junca zpátky. Piču drž. Tak jo. Kurva, co to se mu děláš? Ty pičo. Nevím. Jo, chuj jak prdek, ty pičo.
To jsem jako kurva udělal. Ne, já chodím na krvi, vole. Ty vole! Já nevím, jako jestli najdeš, jo? Co? Dobrý, vole, zase si. Fakt? A jo, tak to je pohoda. No to je jedno, mě to nevadí. More, ale kurva, kde jsi, vole, ty mrtko malá? Jak se tím dvou, vole. Prostě tady něco prostě udělám, vole. Začnej nezahrabanej v prdeli, vole. Co to je, vole? Já nemůžu. No dobrý, já bruslím opět, vole, dobrý čau. Ty vole, nesedej si furt, ty vole. Já za to nemůžu. Počkej, pojď sem. Já nemůžu Ukáž se takhle na videjko. Počkej, ty zase bruslíš? Jo. Ukáž. Dělej. Ty vole, jaký jede. Počkej, zůstaň, běž tam k tomu oknu. Běž tam k tomu oknu. Jakým oknu hru? A jdem tě operovat. Co se děláš, prdel? Do piči, vole, dobrý. Co tu děláš? Prostě jsem zaražený do té postele. A prostě žeru ruku. Zase jsem, vole, zabagovaný pod postelí, vole. A teď jako, vole, chodím po... A teď jako chodím takhle po sádech, ty vole, dělá se tady prdel. Co to je? Jo, takhle jako budu, vole, A to já? Kámo, ty vole, šlapu nohama, vole. Mám, vole. Kože mi nohy takhle zavolíš úplně někam do prdele. Vole, já než nevidím, vole, do piči. Ty vole, kámo. To chci, jak to dopadne. Těla si ze mě prdele. Kámo, co jsi ze mě udělal? Hele, můžu vědět takovou jednu věc? No. Proto jsem jak retard. Protože natáčíme na YouTubeko, vole, a vezle byl jako, hej, já jsem Kripl, teď ty odběr, Jak ty? Co já, vole? A ty tady jenom. Jo, tady, vole, se plavíš, vole. Tady jedeš, ty vole, kartičko na ovládání. Víš, co to má být? Jak se má smát? Počkej. Vole. Vole. Co je, vole? Teď to vlastně to rádio vymrdaný, vole. To nechci. On skončil čas? Hurá. It is beautiful day. Hurá, už nebruslím. Mi padla hra, dobrý. Počkej, to by jako, to by spadla hra? Hovno tě spadlo, vole. Já jsem se nepřipravil. Dobrý. Dobrý. Ahoj, Didi. Jo, dobrý, tak jdeme, vole, mě ty zážitky, nebo co to je za sráče. Kurva, tu taky sere. Dobrý, já jdu čau. Já jdu pryč. Počkej, já jsem doktor Motor, hej. Ne, já jsem... Ale jo. Tak, pane mixér, jak se na vás podíváme, já se na vás takhle posvítím. A zůstaňte, bez se nehejbejte. Jo, to tam koule nebo co? Vlastně. Nemůžu
Můžeš dělat hajzla, vole. No, já vypadám jak papír, vole. No, teď to má být. Já jsem kolik, že jsi úplně docela krásnej. Bubny. Počkej, zase proti se? Dobrý, to už se můžu dělat. Co to je, vole? Co se to za tvar, hej? Což vole, ty sprdelní opice, vole. Tak to jo, tak zase. To je nejlepší. Víš, co jsem neudělal, kurva. No seš trochu ksivej, no, vole. No, já jdu pryč, čau. Tak čau. Tady do jiný třídy. Takový papír tam chodí. Do jiný třídy, jo, to je to jako škola. More vypadá to jako škola. Já jdu volný. Ty vole, co mě já jdu. Ale jste doktor, ty debile. Jo, dobrý, velký sprint jsem tady dostal. Jak jde, ty vole. Jak přišel. Prečer. No ty si čuchej prd. No. Nic se stane. Ne. Tak co? To udělá ze mě teďka. Jsem se bůhnul postele, ale... Co to je, kámo? Ještě jak hážu těma rukama. No. Jo. Tak to ze mě udělá teďka. To mi řekni na rovinu. Kámo. Prostě padám jako kytučňák, vole. Rozplácnutej, vole. To vypadá jak helikoptéra, vole. A chvilku jsem vypadal helikoptéra. Ty dělá začet prdel, ne? Co si to kurva ze mě udělal? A dej si spin, no. Spin. Tak jo. Spokojenej. Kámo, ty tě vypadám jak, vole, tučná kříženej, vole, s dinosaurem, nebo co? A kurva. Ale já jsem doktorek a kouřím motůrek a nevím. Jak robota, vole. Jo, a budu prostě na kolenou, jo? Vlastně. Tak co děláš se mnou, vole? To jsi jako usral? Jo, takhle půjdeš. Takhle ti to sluší, ale. Oby, já jdu pryč, Ať vole. jsi krásnej, pojď sem. Doby, já jdu pryč na sklep. No, puťa. No, píč. Jaký sprinty. Ale já jsem doktorek. Tady chcípáš, ty píčo. Ať zdrám, vole. Ní hovno. Počkej, ne, to se stenčit. Jo, je nevím, co jsem měl za mě plácku. Jo. Já se budu plazit, jo. Štěpeš.
Jo, třeba počkej, než se budu plazit, vole. Jo, to se to docela sluší, ale. Jo, ještě hoď mi do toho hlavu, vole, no. No, ale sluší ti to. Tak jak budu chodit spaně, jo? No Já tak nemůžu ani chodit. Víte, jsi mi bugl. já se projdi. Co to je? Já můžu skákat, dobrý, čau. Jo, tak čau, bo čáky skáču. Halo, Fizi. Já jsem doktor? Jo! Čum, já nemůžu ani chodit, čum, jo? Mají Tady ven na cígo, ne rovnou. Dobrá, jdu sem. Ale more na východech jako kde? Tady já jdu na podium, vole. Ale tady ještě byla peníze, vole. Item shop. Jo, tak peníze beru. Uní, vole. Peníze to koupit. Chtěl jsem zase něco na těch barami vydral se to typy, vole. No, oni zase hodně na něj, jo, já samozřejmě ukážu nějak, no. Pokud to půjde teda. Kde jsi? Uní, vole. To je furt něco skáče, vole, jdu hajzu. Jo, legal. Dobrý, jdem za sebe dělat motora doktora, vole. Tady to je. Prdeli. Koho tudy, vole. Počkej, tady jako... Kde je doktor? No, on je doktor. To jsem spavil. Jsem se spavlal. Takže resetování. Takže vždycky uděláme hlavu. Takhle, pak takhle. Pak takhle, vole, nezajímá mi, vole. Nezajímá mi to, vole. Třeba takhle, třeba... Nevím, no, tak, další. Můžeš žít, pane. No tak dík, ty vole. Tady vypadám jakých pták, ty vole. Ty čum, ty vole, jak hezky mávám. Já lítám, čum. Vidíš ty ruce? Jo, to jsem už tady točičů. Si děláš prdel. Ale lidičky, už to jako docela sere, vole. Počkáme si ještě, co se mnou udělá a už to ukončíme. Vlastně. Teď fakt doufám, že se vám videjko líbilo. Hoďte odběr, lajkovat, můžete i komentář. Ještě chvilku počkám, co týpek se mnou udělá a uděláme pápa. Jo, Ještě něco uděláme ještě se mnou. ani píčů, vole. Jo, s prdelem jedu hvězdičky. Nec nudit, tak čau. Čau. Čau.